Tak tady se podíváme na nějaký novinky, až nám to tam skočí. Rodina si pořídila štěně tibetské dogy, ze psa se však po dvou letech vyklubal medvěd. To je poměrně nepříjemné zjištění, navíc ten medvěd může být ten, kdo nechce opustit tu rodinu, takže možná je lepší opustit medvěda. Tady pašoval vejce, prozradilo pípání. No, on pašoval ptáka i s vejcema a ten pták tam seděl během té cesty na těch vejcích, takže mu začali pípat vejce a tak přišel i od toho ptáka, který ho pašoval. Zabalil si do kufru drahou whisky, po příletu našel třetinu láhve vypitou. To se divím, že mu to neukradli celý, že to jenom popíjeli a vraceli zpátky do toho zavazadla. Tohle je dobrý, to je výsměch policistům. Drogový díler se schoval za zády na střeše domu, vidíte to? Tady je policajt a on je tady nad ním a kouká na toho policajta. Tak to se moc nepovedlo. A tohle Maďaři postavili za peníze z Evropské unie stezku v korunách stromů, ty pak ale pokáceli. Že to vypadá takhle. To je moc hezká stezka. Tak to by bylo pro dnešek všechno.